You like that? Za litr vám ukážu šachty. Jaké šachty? Byly v nich ruský rakety namířené na Hamburgu. Byli jste někdy v Hamburgu? Samý bordely. Kdyby vystřelili, tak je po Hamburgu i po bordel. Já šachty vidět nepotřebuji. Ty se mi nelíbíš. Ty jsi správnej chlap. Chceš vidět šachty. Podzemní jeskyně plná nafty. No, váleční rezervy. Rusové jsou pryč, ale nafta ta zůstala. Jsme to tam radši nechali. Pro jistotu. Musíme být připraveni na všechno, i na válku. Nechceš koupit transportér? Obrněný. Jako novej, úplně zachovalý, jenom jednou byl na manévre. Vyřazenej, stačí vyměnit starter. No tak já jsem chtěl vždycky ponorku. Ty jsi správný chlap, ale ty se mi nelíbíš. To je vojenská zóna, jasný? Sem se nesmí chodit, přijde jsou cedule. Žádnou jsem neviděl. Je tady střelnice, šlápneš na minu, ale... Na když nevybuchne, tak jistě tě vyšmelíš. Ty ale nezráždí ho, zbytečně. Tak co tam je tohleto? Chýbky. Když tu někoho načapám, tak ho můžu zašít na 8,40 hodin. Jsme turisti. Tak občanku. My se za chvilku normálně zpátíme. Občanku! Já vám žádnou. Ne. Davide, řekni, tam někde řídí. Říkám to jasně. Jo. Ověřím si jeho papír. Překvapil jste mě. Chtěl jsem se vsadit, že nevystřelíte. Co kdyby tam byl ostrý náboj a vy byste ho opravdu zabil? Víme přece oba dva, že tam žádný ostrý náboj nebyl. Jak jste na to přišel? Jsem doktor. Poznám, jestli je někdo mrtvý, nebo ne. A ta dívka rozhodně mrtvá nebyla. Mluvíte o té dívce? Ano. Ale to přece nevylučuje, aby v tom revolveru nebyl ostrý náboj. No to máte pravdu. Hranice mezi hrou a skutečností je někdy velmi tenká. Víte. Jste skvělý hráč, Ivo. Ochotný riskovat za každých okolností. Takové firma potřebuje. Jaká firma? Moje firma Via Pharma, výroba a distribuce léků. Poslal jsi si přece přihlášku do výběrového řízení. Ano. Tohle všechno byla jen součást zátěžových vstupních testů a vy si v nich vedete velmi dobře.